SUVčka jsou dnes velmi populární, proto jsme se rozhodli společně s kolegou z webu Automania.cz, že porovnáme dvě novinky. Já jsem se rozhodl pro Kia Sportage. Lidé mohou říct, a Korejec, jenže tohle auto se dělá v Žilině na Slovensku, takže je to vlastně taková Slovakia. Pod kapotou mám 1.6 turbobenzín s výkonem 177 koní a dvojspojkovou automatickou převodovkou. Auto je na 19-palcových kolech a ve výbavě GT Line vypadá skvěle. Je to podle mě jedno z nejhezčích SUVček. Tak jsem zvědav, s čím Pavel přijede. Zdar Vicky. Čau Pavle. Tak sportáš, jo? No jasně. Ale já mám Tiguana, ten musí vyhrát. No, uvidíme. Můj Tiguan je ve výbavě Airline. Stojí na platformě MQB, kterou používají skoro všechny modely koncernu a v Airline vypadá skvěle. Pod kapotou máme 2-litrový naftový motor s výkonem 190 koní, s převodovkou DSG a pohonem všech kol. Mimochodem, už brzy půjde Tiguan objednat s novým 2-litrovým biturbomotorem o výkonu 240 koní, který je v Passatu. Budeme mít 5 disciplín a tou první bude zajet kolo na čas, ať zjistíme, které z našich aut je rychlejší. Fakt si na mě troufáš, jo? Sypíš. OK. Díky Motorlandu Bělá pod Bezdězem, který je partnerem tohoto testu, můžeme využít uzavřenou trať a opravdu tak vyzkoušet, co naše auta umí. Parádní podvozek. Je důležitý dobře tady najet. Aspoň tady probneme, jaký to má odpich a trakci. Super. Jenom ta převodovka by mohla být rychlejší. Tak co? Tak to se podrž, kamaráde. Byl jsi o sekundu pomalejší. To není možný, tomu ale nevěřím. Ale jo, takže mám první bod. O koupi auta často rozhodují ženy a těmi většinou jedno, jaký čas na kolo mají. Máme tu proto jednu maminku, aby si vyzkoušela, jak Sportage, tak Tiguana a řekla nám, které se jí víc zamlouvá. Tak co, Katko, které auto se ti líbilo víc? Volkswagen, protože jsem se uvnitř cítila lépe. I přesto, že Kia má větší kufr a zadní dveře do lépe otvírat. Takže jakoby lepší manipulace s dětskýma sedačkama, s kočárkem a podobně. Ano. Ale bod pro mě, je to 1-1. Lidé vybírají auto také podle toho, jakou má spotřebu. Pojďme si tedy dát takový malý test. Já jsem pro, já mám naftu. No, ale já ti ukážu, že i s benzínem se dá jezdit poměrně levně. Tak co, dáme si 3 kolečka a pojedeme pěkně za sebou, stejné tempo, vynulujeme palubní počítač a kdo z nás dvou bude mít tu skutečnou spotřebu, co nejblíž té udávané, protože automobilky často o spotřebě kecají. Jsem pro, jdem na to, to bude další bod pro mě. Aby jsme zajistili, že oba pojedeme stejným tempem, tak první 3 kola pojede vepředu Pavel, já těsně za ním a na další 3 kola si to vyměníme. Se nám to zvrhává, tady je malý takový závod, to nevypadá na spotřebu. No tak nakonec se nám to trošku zvrhlo, to nebyla žádná ekorelí. No ale jenom trošku, zase jsme to tolik nehrotili. No ne, ale já mám stejně 12,9 průměr. No mě to bylo taky překvapení, já mám 9,8. No. Ale tak to si asi blíž té udávané spotřebě, ne? Udávaná je 5,7 litru, takže rozdíl je 4,1. No, já to radši ani nepočítám, ale při normální klidné jízdě se s tím dá jezdit za 7,7. V pohodě. To s tím mým klidně za 5,5. No, to zase není takový rozdíl, no.
Ale to nic nemění na tom, že s Tiguanem máme další bod, takže je to 2-1. Když už si někdo koupí SUV, tak většinou s ním jezdí jenom po silnici. A to přesto, že si ho třeba objedná s pohonem všech 4 kol. Teď si tedy zkusíme, jestli jsou naše auta schopné jet taky v takovém lehčím terénu. Co ty na to? Zkusit to můžeme, ale za mě do nějakého lehčího. Neboj, to bude jenom takový malý kopeček. No jen aby. Na pohodu. Jako jsem? No jasně, Kia to zvládla v pohodě. Tak kamaráde, tam já ne, 20, airline, hele, 2-2. Tak Vicky, tohle je ten terén, který mi vyhovuje. No tak jsem zvědav, jestli ti bude vyhovovat i další disciplína, kterou je cena. Tak schválně, kolik stojí ten tvůj krasavec? Hele, když se na něj podíváš, má adaptivní ledky, adaptivní tempomat, je to v airlineu, má 20 kola. No kolik stojí? 1 350 000. Já sice nemám tady ty blbosti, ale cena za tohle auto je nějakých 850 000. Takže 500 000 rozdíl. Začíná to být poněkud jednostranné. A zvlášť, když tomu přihodíme, že Kia dává na Sportage 7 let záruku. Takže já myslím, že další disciplínu jsem vyhrál a zvítězil jsem 3-2. Vicky, já sám jsem dřív sportoval, takže vím, že ne vždycky vyhrajete nejlepší. A to je samozřejmě případ i teď. Ale schválně, pojďme si ty auta vyměnit a já zkusím tvoje a ty moje. Klidně. A jsme v cíli našeho testu. Obě auta jsme si oba vyzkoušeli. Jo, musím říct, uznávám, v interiéru Tiguanu se člověk cítí tak nějak víc luxusněji, pohodlněji. Ona taky a taky není špatná. Super je ten motor, ten se mi líbí. Ten motor je bezva, hlavně ta cena je o půl míče levnější. To si pomalu můžu koupit ještě dalšího sída k tomu. Sportage pro tebe, sít pro manželku. Jo, Sportage je pro chlapy.